Hele, já ti nevím, ale měli bychom se mluvit asi omluvit za to, že jsme prostě vyšli na soukromý pozemek a vymyslíme si třeba, že nevědomky jsme tam nevěděli, že tam nemáme lozit, nepřečetli jsme si ty cedulky tam a prostě pohoda, ne? Prostě odejdeme si a bude to chill. Ale já ti nevím, ti brďo, jestli si tam vůbec vracet, jako takhle se přijít, přiznat, třeba nás ani neviděl, ti vole. No to je taky sice možné, ale budeme mít čisté svědomí, když se mu přijdeme omluvit. Tak jo, ti vole, pojďme. Určitě, máš pravdu, určitě to bude lepší, než abychom se nepřiznali a pak bychom měli nějaké problémy, že jo. Lepší se přiznat, jo, říct pravdu a bude to hotovo. A co se ti líbí to letadlo, takhle, co? Ha, je to pořád hnus. Ale však za chvilku musíme odletět na dovolenou a tvoje letadílko tak nějak trošku ztroskotalo. Nemluv o tom, jinak tě nakopu do řiti. Ne, dělám si srandu samozřejmě, ale nic jiného nezbývá, než poletět mým. Ach bože, to bude cesta. No jo, myslíš, že tam fakt bydlí? Hele, já si myslím, že víc jak 100% tam bydlí, protože kdo by si postavil takový barák přímo jako za takovým lesem a ještě by tam měl napsaný inženýr. Tohle je takový barák, si postaví jenom inženýr přece. No tak když to poznáš, ti vole, ty jsi takový inženýr, že je v uvozovkách. Tak počkej, půjdeme zaklepat a uvidíme. Tak. Zaklepeme. Tak co? No asi nejsi, vole, když nechodí. Počkej, zatáhnu dveřma. Je to zamčený, ti vole, musíme to... No, já si myslím, že nebude doma. Počkej, mám nápad, něco mě napadlo. Já udělám nějakou kuličárnu, že udělám nějakou kuličárnu, no. No, dělám to nerad, ale vidíš tady ten špagát? No vidím tady ten špagát. Tak já si myslím, že po tom špagátu, kdybychom vylezli nahoru, tak třeba se tam nějak dostaneme, pojď. Ale počkej, my jsme se přišli omluvit, neudělat další jako nějakou prasárnu. Ale prosím tě, kurňa, ježišmane, nežer to tak, kde jsi, kurňa? A už lezu. Ježišmane, ti vole, počkej, on tady má nové vchod, nové na střežečům. Cože, jak je jako vchod? No já nevím, ti vole, má tady nové vchod. Ale chápeš, že my se teďka vloupáme mu do baráku. Ale ježišmane, přijdeme k němu do baráku, vloupáme si, řekneme dobrý den, my se omlouváme, že jsme přišli do vašeho soukromého lesa a omlouváme se taky, že jsme nevědomky vešli do vašeho domu. To nedává vůbec smysl, ale běž tam, prosím tě. Ti vole, se mě nenakope do řidi. O, co to tady je, ti vole? Co to tady má za to? Za komplex, ti vole? Já se bojím toho medvídka. Ježišmane, ten už je mrtvej, pane bože, ten už nemá v sobě nic, kurňa. A podívej se na ty zbraně, co má tady, tyjo, to je nějaký profesionál. Ti vole, se to, ježišmane, dynamity, ti vole, tady má nějakou mapu pokladu. Co to bude ještě horší než soused, ne? Ježišmane, tady nějaký meč. Ale prosím tě, ti vole, neboj se, kurňa, třeba je to nějaký jenom sběratel, co ti víš, ti vole? Ježišmane, tohle asi sběratel úplně nemá doma, že jo, no, ti vole, co se tady... Ježišmane, on tady nějak, ti vole, no nevím, no tady nějaký pampeličky, ježišmane, ti vole, nemá nějaký počítač, počkej, já se mu na to nabourám, tak hezký heslo, hovno kleslo, ne, tak nic, no. Ježiš, nemontuj mu do toho počítače. Ne, dobře, tak počkej, tady je nějaká bednička, co to tady je, kamera, monitor, počkej, tak to můžeme vyzkoušet, moment, já to testnu, jo, počkej, kamera jedna, ti vole, já normálně, ježišmane, jak se to ovládá, ti vole, ukáž takhle, jo, dobrý, hej, no tak to je v říti, počkej, kamera 3, pane bože, on má tady náš i barák, ti vole, co to je, kurňa, co to, ježišmane, pane bože, on měl i souseda napíchnutýho, kiši, mňam, co je? Ježišmane, co to tady chlastáš, ti vole, jsme ve službě, jak si to můžeš dovolit, kurňa? No já si myslím, že to je nějaká limonáda, vyzkoušej to. Pane bože, já to chlastat nebudu, pane bože, co pak jsem nějaký pitičkomén, kurňa? Nic takového, nebudeš chlastat ve službě, je to jasný? No tak dobře, no. Jsme tady úplně... No co koktáš? Podívej se na to. Co to je? To je nějaký tablet? Ukáž, to je nějaký iPad, nebo co to je? Počkej, podívám se. Cože? No, úplně jsem z toho začal koktat taky, ti vole.
U nás má napíchnutý, jo? No, očividně celý město, ti vole, očividně celý vesnice, všechno má napíchnutý, ti vole. No, radši mu to tam schovej, kdyby náhodou. Jo, jo, jasný. Ježišmane, co budem dělat, ti vole? No já nevím, ale měli bychom buď asi rychle zmizet, nebo tady na něho počkáme a vezmeme si nějakou kudličku a uděláme. No já bych něco zkusil. Ježišmane, ti vole, ty jsi takový posraný, jsi posraný aj ze souseda a teďka tady nějaký chlápek, který nás špehuje, má tady ti vole laboratoř, ti vole barák vysoký, vlastní tam takovou zálesárnu nebo co to tam kurňa je, nějaký lesí. No ti vole, a my jsme teďka v jeho baráku, vypadá to, že to je nějaký pořádný lovec, má tady všechno na zemi. Ježišmane, já mám strach, co budem dělat, ti vole, co budem dělat? No já nevím, tak prozkoumáme ještě ten barák, uvidíme, co to je zač, no a po případě půjdeme radši domů, ne? No vůbec se nebudeme hlásit, omlouvat a radši vymyslíme něco doma, co ty na to? Tak jo, ti vole. Tak jo, ti vole, hele, jdeme to tady teda prohledat. Ježišmane, tady díra jako svině, tam nejdem, počkej, tady, hej, jsou špagáty, pojď tady dolů. Ježišmane, on je na ně nějaký úchylný, kurňa, nebo co? Ti vole, doufám, že není doma. Počkej, tady má otevřené dveře. Jo, dobrý, dobrý, ježišmane, ti vole, tady spousta nožů. Já nevím, co budem dělat, ti vole. Já fakt nevím, kurňa, mám docela strach, to tady, jasný, ale má to tady takový útulný celkem, že jo? No ale takový úplně chodbičky, úplně úzky, no nevím, nevím. Počkej, tady nějak, tady mi nějak fučí na prdel, počkej. Ježišmane, pojď za mnou, kiši. Co je? Pojď za mnou. Kde seš? Tady jsem, ti vole, tady jsem, pojď za mnou. Jo, já tě nevidím. Tady jsem, kurňa, už tě vidím. Pojď tady za mnou, on tady má nějakou tajnou chodbu, kurňa. Ukáž? Co to tady je? Ti vole, počkej, tady je ta díra, co jsme viděli nahoře. A tady jsou nějaký dveře, kurňa. Ale nemůžeme se tam nějak dostat, nemáme klíč. Počkej, zkusím, no. Uhni. Počkej, já to zkusím prorazit. Nejde to. Ti vole, co budem dělat? No, nechme to být, pojďme radši domů rychle, pojďme radši rychle domů. Počkej, tady to má zamčený, musíme jít vrchem, pojď nahoru. Počkej, tady musíme nějak opatrně slíhat. Ježišmane, teď se málem hodil držku, teď se málem hodil držku, ti vole. Co tady jak křičíš, pane bože, co se mám posral. Ale v klídečku nic se neděje. Pojď dolů hezky a zdrháme odsud, pojď zdrháme. Tak hezky. Počkej, co to je tady za sedulku? Drazí spoluobčané. A sakra, asi tady byl. Co budem dělat? Pane bože, já nevím, ti vole, počkej. Pojď za mnou. Tady mám taky nějakou další cedulku. Byli jste spatření na kamerách při svém vandalství. Cože, on nás viděl? Nebůh nás viděl, když jsme byli pod stromama, to je blbost nějaká. Počkej. On nás viděl tam přes ty kamery. Počkej, tam je kamera. Počkej. Pojď za mnou. Ten parchan, že jsme si toho nevšimli, ti vole. Tady je ta jeho kamera. Tak co s tím uděláme? Ti vole, já nevím, dívej, já počkej. Ústup, pozor, takhle, tak. Počkej, tohle ještě takhle zkraftinguju. Tak. A má po ptákách, kurňa, pojď za mnou. Teď už nás neuvidí. Kurňa. On nás viděl takhle přes tuhle kameru, jak tady asi stavíme ty stroje a všechno, ti vole. No, sakra, co budem dělat, pane bože. Co jste tady napsali? Stromy, které jste skáceli, byly můj majetek. A sakra, fakt to byl on asi. A já požaduji odškodnění za vzniklé škody. Ti vole, co pucuje po nás chce, ti vole. No já nevím. Dostavte se prosím u mě doma a půjdete sázet sazenice do lesa. No já nikam nepůjdu, já nebudu pracovat. No já také ne, já jako, my tady si odpracováváme svoje a už tak jsem sedřený ještě pracovat u souseda. Ježišmane, co je tady, pokud budete ignorovat mé požadavky, dám vás na policii. Pane bože, tam už nás znají, že kurňa, no to by nedopadlo dobře. Inženýr Zálesák. Tak to byl vážně on. Já nevím, co mám dělat. Počkej, jdem za tebou, jestli ti nenapsal tady. Tady máš taky nějaké odkazy. Vzkazy, kurňa. Až do konce vašich životů na mě nezapomenete. Počkej, co je tady? Za svoje činy budete pikat. Počkej, tady je lepka, tady je normálně sekira, pane bože. Já zrovna.
Počkej, prosím tě, počkej, co je tady napsaný? Usikám vás jak mladý srneček, pane bože, smrček, ne srneček, ježišma, co kdyby jí skácel já vás, hej, kiši, teď už jenom jedno, balíme kufry, kurňa, a za hodinu se sejdeme před letadlem, bal kufry, kurňa, bal kufry, co je tady ještě, vážně se taková hovada, že mi musíte ničit les, pane bože, no kurňa, rychle zbalíme se, už ví, kde bydlíme. Tak. Jsi zbalený? Jo, jsem zbalený. Tak rychle do letadla, rychle. Snad mám všechno, snad jsem na nic nezapomněl, kurňa. Rychle, než si pro nás přijde. Tak, startujeme, kdo bude řídit? Musíme se nějak stříhnout, ti vole. Ty jsi to taky napálil, já jsem to taky napálil, tak si bude muset nějak střídat, ne? Počkej, no tak řídíš ty, já si tady sednu. Tak, počkej. To je ono. Pane bože. No nic, tak já jdu teda řídit. Hlavně dávaj pozor na všechno, jo? Tak počkej, klapky, jo, nastartovat, tak hezky. Jo, dobrý. A můžeme vyrazit. Nabrat rychlost, tak počkej, tady hezky s kormidlem, tak. Jo, zabrat. Jo, dobrý, už to jde. Tak, jo, už pomalu byli tam. To je rychlost, vole, to je rychlost. Ojojoj, to je ono. Tak, ty brďo, to je krásný výhled, no to je nádhera. Tak co, jak se cítíš, kiši? Kiši? Trošku jsem omdlel, ale žiju, dobrý. Pane bože, ty seš prase, ti vole, to jsem nedomyslel, kam to bude utíkat, no ti vole, pane bože. A jak se ti zatím líbí let, cítíš se dobře? Pane bože, co jsi to postavil za letadlo, jo, to vůbec není pohodlný, pane bože. Ale prosím tě, kurňa, nehudruj, jo, můžeš být rád, že letíme, kurňa. No tak dobře, tak hlavně ať někam doletíme.